OK, prohrál jsem. Prohrál jsem. Dva kolektory. Dva kolektory. Pět Ačko hrát nebudu. A... A... Tohle asi moc hrát nebudu. To je takový... Jako dobrý tank, ale... Chápeš. Takže... Tak se jen párkrát kliknout. Když to tak, to bude tak trvat. Je to nějak jako... Otravný. Je to otravný, no. Něco v kontejnerech s kamufláží. Tenhle ten hezký, ale... Mi nepadl. Jak ten prostě učitelský, jak má radost vyslovenou. Taková ta radost, když neuvidíš, že nic nepadne. Padne mi 5Ačko, který jsem prodal. Mediumka, Badger. Kdyby padla Mediumka nebo Badger, tak to bylo War v 100%, protože jsem tu tanky neměl. Když se mi padne cokoliv jako třeba tier 5, cokoliv pod tier 8, automaticky prodávám bez bitvy. Pokud to bude špatný tier 8, prodávám bez bitvy. No. Let's go. No. To bych reálně zkusil, jakože z memu, jak moc špatný bude po tolika letech. Nějaký, kdyby mi padl nějaký takovýhle content, tak bych jako zkusil nějaký. Jako vysleně, kdyby mi třeba padlo to CDCčko. Prosím, ať mi padne aspoň to CDCčko, když už nic. Tak, máme nějaký bedničky. 30, no kdo bych měl teda značně víc. No, nevadí, jdu na to, let's go. Tok? Toga jsem prodával už dvakrát na tomhle účtě. Tak a ani jedna failována frička, ne? Hele. Z Hogo, hele, pohodin dá. Jak vidíš? Kámo. Tam nebude vůbec nic třeba. A to by padlo reálně třeba kolik? 5 tanků? 6? Dva po sobě? Leve v dnešní metě. Jo, ale to dělo je furt popíčí. Prohrávám proti bedničkám trošku. 5-2 po sobě. Pěkně. Jako dvě osmičky. Za sebou. Tak, 1/3 beden pryč, děkujeme za to. Myslím si, že nepadl ani jeden modrej na frička. Modrej, jo, modrej padnu. Jo, ok, tak jsem špatně koukal. Ale fialových musím jít, jo. Moc, jakože, žádný myslíš? No. Když to bylo tak war v tohleto. Budem dělat, že nic nepadlo. Ale tak, to máš sběratelský tank takový krásný. Dobře, vagone. Vagone. Tak to je bol. Jaj. Takže prej nemáš štěstí. No, mám vysloveně, jsem normálně chodící reklama na štěstí. Dva stejný tanky za sebou. Let's go! Aspoň jeden. Action na to, že já mám 3, takže... Vždyť nic nepadlo. Jo, no. Kekev. Padnul jeden fialový. Tak jak to si mě? Ježišmarja. Badger. Já poprvý životě chci Badgera. Hele, ale ještě můžu koupit 3 setíky, takže dobrý. Ale poslední dvě, let's go. Tank. Počkej, fialovej.
Rejne, ale padly dva modrý. Lepší než jeden. Dobr. Takže, takzvaně Gigastonks. Já budu hrát E6, já budu hrát E6. E6 nebudu prodávat. Jedna. Dva. To posílá. Tři? Tak. Já jsem to nechtěl reálně skip. Já chci hezky tu animaci nechat se napínat. Nechávat vyplo ten serotonin hezky postupně, pozvolně. Teď pak můžu být zklamaný hezky někde v koutě. Hm. Já nesložím už setík ani jeden, jajks. Jo. Je to tam. Nice. Je to tam. Tak to poslal, ne? Ten poktank. Ještě znovu Super Kongo, Super Kongo. Pro mě. No tak ty tve, tak... Tak ty byli. Tak ty byli. Let's go. Vyměnil jsem dvě desítky za dva mafly a to je fakt 14. Jebinda. No. Takže. To nejde přece, ne? Nemůžu tam nechat dva. Takže ti chybí? Dva. Dva? Suka. Ne, nic už nebude. Nebo? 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 Ne, hele, čekej. Ty vole, 800 tisíc kreditů. A 300. Ok. No. Já si myslím, že to byly opět ty... Prostě ty bedničky, který opět ukázali, jak strašně worf a maximálně prostě skvělá investice. Tady ta věc je. Mhm. Souhlasím, tyhle bedy nebyly pokud. Pohoda, Lívo, ne, nemusíš. Já si myslím, že tímhletím opět můžeme na nějakou dobu jako z mojí strany ukončit bedničky. Samozřejmě do té doby, než vyjde Bobject, protože to je desítka a budu prostě chtít, no.